Příběh o věcech, které se týkají mým životem. Zhruba ve 24 letech mě začaly řídnout vlasy a byl jsem z toho nešťastný, protože každým rokem mě vypadávalo víc a víc vlasů. Zhruba v 26 jsem už měl pleš. Ta pleš byla z mého hlediska ohyzná. Jsem to řešil nejdříve parukou. Bylo to hodně nepříjemné, protože pod parukou se temeno hlavy víc potí a bylo to nepraktické. Protože šlo vidět, že paruka je paruka. Čím víc jsem plešatěl, tak tím víc mí přátelé na to upozorňovali, že bych něco s tím měl dělat. Z toho hlediska, že jsem profesionální artista, který chodí na jeviště a měl by vypadat tak, aby reprezentoval. A vlasy na jeviště k umělci patří. No a tak maminka mě pomohla najít kliniku, kde dělají transplantaci vlasů, EHO klinika, ale neměl jsem odvahu ten zákrok podstoupit. Nakonec jsem se tedy spojil s panem doktorem, s panem majitelem kliniky, panem doktorem Petrem Hajdukem. A moje finanční situace ale nebyla taková, aby jsem si mohl operaci dovolit. Byl to nešťastný, ale pán doktor mě uklidnil a doporučil mě, že ať jsem trpělivý a kdo je trpělivý, tak se dočká. A tak tedy jsem operaci podstoupil. První operace, transplantace vlasových folekul, byla velice bolestivá. Hlavně po operaci otoky. Zhruba 3 týdny jsem vypadal jako člověk z nějaké jiné galaxie, než jsem začal chodit mezi lidi. První vlásky po operaci mě rostly zhruba už po 2 týdnech, co jsem si všiml. Zhruba do 3-4 měsíců se objevilo zahuštění vlasů k mé spokojenosti. Byl jsem spokojený natolik z operací, že jsem se domluvil s panem doktorem na druhém kole. Pán doktor Petr Hajduk mě vyhověl a pustili jsme se zhruba po roce do toho druhého kola, kde byla operace provedena stejným způsobem. Byl jsem spokojený se zahuštěním. Když jsem se objednal na 3. kolo operace, tak jsem byl mile překvapen po operaci, protože pán doktor využíval nejmodernější techniky. Jednak používal po operaci stříbro, používal plazmu z mé vlastní krve a musím říct, že v tu chvíli jsem měl pocit, že jsem v nějaké pohádce o živé a mrtvé vodě, protože po té operaci už druhý den jsem vypadal, jako kdyby žádná operace nebyla. Nebyly žádné otoky. Už druhý den po operaci jsem šel mezi lidi a nikdo by nepoznal, že došlo k nějaké operaci. Navíc ty kapičky krve po operaci, co jsou ve štěpech, tak se z nich stávaly troubky a vypadalo to po první a druhé operaci, jako kdyby byl nějaký nemocný, měl nemocnou kůži na temeni hlavy. Ale po té 3. operaci, kdy bylo použito moderní techniky, tak tam žádné strupy nebyly. A štěpy operované docela nahradily přirozené vlasy, takže jsem vypadal hned po operaci jako vlasatý člověk. Hotový zázrak. Nikdo z mých známých mě nemůže poznat. A pro každého, kdo mě znal předtím, když jsem měl vlasy prořídlý, je to zázrak.
Jsem vděčen panu doktorovi a pánu Bohu, že se ty operace zdařily a musím říct, že já, který hodně kritizuje jakoukoliv práci, kterou platím, tak musím přiznat, že jsem nikdy se nesetkal s člověkem, jako je pán doktor Petr Hajduk, který odvedl na 1,000,000% svoji práci. Říkám na 1,000,000%, protože moje očekávání práci pana doktora bylo překonaný. Musím se bránit proti tomu, aby mě netekly u zrcadla slzy, protože bych nikdy neřekl v době, když jsem byl plešatý, že můžu zase mít vlasy jako v 17 letech. Hotový zázrak.